Milí žáci, léto je v plném proudu a vy ke mně moc nechodíte. Tak jsem se rozhodla vám natočit alespoň tohle video s pár základníma tipama, jak cvičit, když teda ke mně nechodíte. Pokud jste dlouho nehráli a potřebovali byste se znova dostat do formy, nejlepším způsobem cvičení jsou pro vás tedy cvičení stupnic. Ve stupnicích máte totiž všechny tóny, které používáme, akorát, že na rozdíl od skladeb, kde jsou na předskáčku, jsou ve stupnici pěkně seřazené za sebou, takže doporučuji tedy se zaměřit na stupnice. Ve švédské škole najdete stupnici G, D, A a E dur a možná i C dur. Koukněte se když tak do toho rejstříku, anebo si myslím, že už to dávno cvičíme spolu, tak budete přesně vědět, o jaký stupnice jde. Pokud už umíte stupnici ve třetí poloze, jděte do ní až poté, co si důkladně procvičíte stupnici v první poloze, například podle mých videí, kde ukazuji, jakým způsobem bychom mohli tu stupnici trochu vytunit. Oproti tomu, co po nás chce jednoduchýho švédská škola. Jak budete mít pěkně rozehřáté prstíky, puste se do skladeb, které už znáte, ideálně takové, které už máme odložené, takové, které máte rádi, a na těch si dál hejbejte prstama. Tam jsou ty tóny na přeskáčku, ale zároveň tam hrozí minimální riziko chyby, protože už jste nacvičili, takže je velká pravděpodobnost, že skladba od začátku až do konce proběhne dobře a vy z toho budete mít dobrý pocit a budete motivováni pro další práci. Na třetím místě vám doporučuji sáhnout po skladbách, které naopak vůbec nemáte natvičené. Je to tedy například v tuto chvíli pro mnohé z vás Pachelbelův Kanon in D, nebo třeba takové Allegro, viď Vašku. Pavlínka cvičí zase moji autorskou tvorbu, takže máte tam co dělat, ale já vám věřím, vy to dáte, protože máte dobré vedení a protože s dobrým vedením nemůžete cvičit špatně. A když cvičíte správně, tak máte zaručený dobrý výsledek. Na druhou stranu připomínám, že nestačí cvičit správně jenom jednou za týden třeba, ale ideálně každý den anebo obden. A pokud nemáte čas nebo se vám tomu nechce tolik času věnovat, tak tomu dejte aspoň 15 minut. Věřím, že každý z vás si 15 minut za den vyšetří na ty housle. Pokud se vám do cvičení opravdu moc nechce, ale přitom jste stále přesvědčeni o tom, že byste rádi na housle hráli a pokračovali u mě, doporučuji vám sjet všechny videa, která máme jako inspiraci v naší virtuální privátní skupince na Facebooku a věřím, že to vás nakopne aspoň nějakým směrem a pokud vás to nenakoplo, tak mi prosím vás napište, že vás to nenakoplo a že potřebujete nějakou další inspiraci a napište mi ideálně i co přesně byste potřebovali slyšet. A nebo zkrátka se na mě můžete obrátit. Nicméně, ráda bych vás informovala, že v pátek odjíždím do Německa, budu tam 14 dní, takže určitě nebudou ani hodiny, ideálně mi ani nevolejte. Spíš budu napřímo přes SMSky a přes Messenger na Facebooku. Tak to je ode mě dneska všechno. Vím, že jsem se zaměřila spíše na ty z vás, kteří moc teda necvičí, protože buď nemáte jako čas, anebo nemáte motivaci, nemáte možnost. Tak tohle z toho video využijte alespoň třeba těsně před tím, než budeme mít hodinu, abyste mi aspoň něco na té hodině zahráli, pokud je to možný. Protože samozřejmě, když budete doma cvičit, tak na hodině budeme pracovat o to radostněji a budeme dělat pokroky a to je prostě skvělé pro obě strany vždycky. Doufám, že vám moje video nějak pomohlo, že vám bude dobře sloužit a já se na vás těším buď u příštího videa a hlavně na příštích hodinách. Na viděnou.